Zdravíčko lidičky, krásné ranko, odpoledne nebo večer, kdykoliv se koukáte, tady je Johnny Pereurino a já vás vítám do další epizody Pokémon GO s Prajou, Community Day edice. Jo, je to tak, máme tady konečně Ralts Community Day, no konečně, na můj vkus nějak moc brzo po Mudkip Day, kdy to nebylo ani dva týdny a už je tady další Community Day. No a teďka jsem přivalil do parku trošku později, protože jsem zaspal, co vám budu povídat, náročný víkend, ale teďka zatím ještě žádný. Nearby tady byl Drapion, kterého ještě nemám, tak jsem si říkal, fajně, chytneme Drapiona hnedka jako první nový zápis tahleté epizody. No, přijdem tam, moje GPSka stála někde tam u Futura, takže asi banán. A teďka jdeme na Rayquazu. Jo, s mojí GPSkou předpokládám, že pod ní stát nebudu, takže si nedám ani tu Rayquazu, ale třeba to vyjde. Takže tak, držte palce, ať je aspoň jeden shiny kluk, jedna shiny holka, ať máme Gardevoiru i Galadeho. No a my se uslyšíme, asi až bude nějaký ten shiny. No, takže lidi je tady fakt hrozně moc, co vám budu povídat. A 4, 3, 2, 1 a podařilo se nám teda dojít k té Rayquaze jedné, která tady je schovaná a čeká tady na nás. No, mně bohužel pak dochází raid passy, takže dneska si dáme tu Rayquazu jenom jednu. Takže máme one shot, one kill, znáte to, jenom jednu šanci. Prostě ze snipera, kdo znáte ten film, dobrý film. Anyway. Potřebujeme tu shiny Rayquazu, to je to, co jsem chtěl říct, že jo? Protože Mastery na mě určitě čeká s tím Lucky Tradem, že mi pošle svoji shiny Rayquazu, a budeme mít Lucky shiny Rayquazu. Ale to by právě musel prvně chytit, že jo? Protože pochybuju, že by mi ji tradenul za něco jako... Víš, jako... Něco prostě, co není shiny Rayquaza. Anyway, Rals zatím žádný, jsme jich zkontrolovali tak jako hrozně moc. Máme poslední hodinu 20 a já ještě stále nemám teda shiny. No tenhle ten event všichni víte, že je ještě hrozně moc speciální, protože chcete mít ty shiny minimálně dva, kluka a holku. Uvidíme, jako já chci hlavně kluka, protože Galadeho ještě nemám a mít shiny Galadeho jako nový zápis bych teda bral. Oh my god, tolik přátelství, mě tady tolik lidí má popřidává nové friendy. A 3 charge TMK, ty se taky budou hodit na to PVPčko, protože ty už mi taky pořádně docházejí. No výborně, best friend, kdo je tady můj best friend? A tam je, Anis tu je s náma dneska tež. Tak, 17 míčku, výborně, a teďka, já se na to nebudu dívat, jo? Já vám to rovnou ukážu. Je shiny? Není? Hej, nevadí. Tak prý není. 2164. To není úplně malá, ale... Pěkný. Ale není shiny. Takže vy? Ne, samozřejmě, že ne. No už jsme na ní vyházeli kolik? 10 míčku? 11? Přibližně 11 a furt nic. Tak pojď, výborně. Tak už je doma. Už máme teda naši čtvrtou Rayquazu dneska. No a co vám budu povídat, mohla by být aspoň nějak jako mega dobrá, což asi nebude, no není, 15, 12, 13, nějak tak. No ale teďka, musíme chytit přece ty dobré ralci, vidím, mě tady obíhají ty vole furt jak kolečko, já už nevím, jak se mám točit. No, takže z Prahy je dneska kolotoč a teďka si dáme aspoň jeden shiny check, takže checkneme, jestli je shiny, a není shiny, dobré, jdeme hantit dál. No a musíme udělat nějaký shiny check, ne? Takže tady... Shinyček není shiny. No abych vám to teda vysvětlil, jak to funguje. Je 18.15 a já stále nemám ještě ani jednoho shiny. Bohužel prostě... Nevím, nepodařilo se. A přitom jsme jich chtěli tolik. A na Ralce jsem se tak moc těšil. To všichni víte, právě jak by si chtěl Community Day. No určitě Eevee, ta byla a tak teďka Ralce. Výborně. A já furt prostě nemám žádného shiny. Ještě tomu dáme aspoň jednu šanci. Objeví se tady aspoň jeden. No... Běhám tak nějak úplně všude mimo park, jako v pohodě, ale aspoň prosím objev se ještě jeden, už se neobjeví. Hlavně, že jich nearby je tolik, ale mě se tady prostě žádný nespavne. Takže tak, máme posledních 45 minut a shiny zatím nula, tak aspoň uvidíte, jak moc velký hype to bude, až chytnu toho prvního, jestli ho teda chytnu. Shiny furt nikde, co vám budu povídat, prostě není, už jsem z toho trošičku smutný, ale máme tady vajco. Tak aspoň mrkneme, co tady budeme mít z vajca, Janma to je, ne že by byla nějaká extrémně dobrá, ale máme Janma 810 a ani dobrá hybička nemá.
No nevadí, ale teď tady máme ještě dva šajničeky. Kolik máme ještě? Nic, že by náhodou. Taky nic. Ještě máme ale 35 minut, tak snad toho jednoho, prosím. Ty vole, já nechci končit community day úplně, no legendy mé, tak kolik máte shiny? A teďka kdybych se zeptal tam, kdy směrem, tak kolik máte shiny? 8, 3, 4, 8, 6, no vlastně 7, protože jsem jednou trejnul kamošovi. 17? Vidíš to, Hanzi má nevíc, platím Hanzi, vole, ukáž těch tvojich 17. Takže, kolik jich tady máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6? A na druhém účtu 3, 6, 9, 10. No? A kdo jiný to má? Já žiju. Náš šampion, ano, přesně tak. Hanis taky žije a hnedka to rozjíždí po dlouhé pauze. Docela zhusta. 16 shiny, nebo kolik? 15? 16, 15, nevím. A právě má 0. Port je to 0, prostě 0 z 0, prostě neuvařím z vody nic. No, takže jdeme zkusit dál ještě. No a legendy mé, ještě jsme museli udělat pár tradeů, chlapáků, ralců, ať máme nějakou krásnou galade, protože ten je pěkně využitelný na PvP, že jo? No a podívejte se, co se nám povedlo. To mi normálně neuvěříte. Povedl se nám tady tenhle ten krásný krasavec. Ralc za Sentreta a je tam 223 lucky chlapák, takže teďka už zbývá jenom jediné a to Evolve. Máme poslední jeden Sinnohstone, který je tak akorát prostě jeden a přesně budeme mít Galadeho s tím, že, jak jsem zmiňoval, Galade je úplně super do PvP a neříkám, že ten Synchronize je úplně nejlepší útok, ale aspoň jednoho Pokémona musíme vyvinout, takže 404 Kirlia, krásná chlapská, no a jenom taková finta, jo. Většina lidí si třeba myslí, že chlap Kirlia může se vyvinout jenom na Galadeho, ale vy můžete chlapa Kirliu vyvinout i na Gardevoiru. To je jenom tak, The Morinou, a teďka je tady krasavec Galade, náš jediný Evolve tento Community Day, ale hlavně je to nový zápis. Takže výborně, máme aspoň nový zápis a 13.9 úplně perfektní na PvP a Synchronize má. Takže já mu tady ještě změním Fast TMkem na Charm, protože ten je samozřejmě mnohem lepší a máme nádherného PvP Galade. A podívejte se na ty statistiky, on je úplně nádherný. Prostě jo, luxus 94% IV, 13-13-15, což je docela dost klidu. No ale hlavně je lucky krasavec, takže lucky PvP Galade Synchronize Charm, bomba. Aspoň něco se dneska povedlo. No tak už je 19.05. No a teďka se na Discordu objevilo, že ve Futurum je stovka. Samozřejmě, že kde ve Futuru, to už nenapsal. No tak jsme utíkali posledních 8 minut eventu. Utíkáme rychle do Futura, hledáme tam nějakou stovku. Prý 354 měl být. No, co myslíte? Samozřejmě, že když jsme se dostali už někdy, kde se jich spalo 5 naraz, tak v ten moment skončil event a proměnili se ti ralcové na Goldin a na Tentakuli a tak dále. No, takže 2,5 hodinky venku nebo tak nějak, spoustu naklikaných ralců, ještě jsme měli incense zapnutý, no a výsledné skóre teda 0, 0, nada, nic, prostě druhý nejoblíbenější community day, na který jsem se hrozně moc těšil. A navíc poslední prázdninový community day a nula ralcou a ještě v moment, když chcete víc, protože je tady možnost mít shiny Galade, tak nula. Občas se stává, sice nechápu, jak je to možné. Hanzich už má, kolik jsi skončil, Hanzi? 19. Hanzich má 19. Princezna jich má kolik? 15. Princezna jich má 15 a já mám 0, 0, nada, mě je. No, takže tak, nemám nic víc, co bych pro vás mohl natočit dneska, takže už se jenom rozloučím, mějte se krásně, píšte básně a doufám, že jste měli mnohem lepší community day než já a jestli jo, tak tam nezapomeň nechat obrovský like, jestli si chytil aspoň jednoho shiny ralce a jestli si chytnul víc jak dva, tak můžeš to video sdílet se svojima kámošema a kámoškama. Tak jako tak.
Čau zatím.